Jo. To položím. Tak, přátelé, Francie se blíží, to víte všichni. Když se jezdí 4-5 dní, už někoho třeba můžou bolet nohy. Nemyslím vás, plaňkaři. Jste po hospodách, po světovkách, ale my, snowboardiáci, ty i ty, potřebujeme posílit nohy. A já tady mám od Bajmáka půjčení takový speciální prkínko ohnutý. A je to na posilování právě nás novodňáků především. Takže, proto si takhle vlezem a jo, a teď se kejdem. A nebo stojíme a šlapeme. Ruce takhle, posilujeme ruce, že pak to bolí. Když neposilujeme, jo, a jdu. A jdu. A šlapu. Takže to, přátelé, když nemáte prkínko, můžete i, jo, nádržím a vysím minutku, dvě, pak si odpočinu a zase vysím. Jen na té sjezdovce mi budete třetí, čtvrtý, pátý, neskutečně šestý den odpadávat na nohy, jo, takže fakt ještě je čas, cvičíme, je pondělí, ještě se dá lecos napravit a vyrovnat. Paníkaři, vy ne, vy seďte u TV a jeste brambůrky. Tak, díky, to jsme to pochopili a cvičte.